Dobrý večer, vážení a milí diváci Národního divadla. Já vás všechny zdravím a rád bych se připojil ke krásné myšlence naší PR oddělení naší opery, která by byla ráda, kdybychom s vámi zůstali v kontaktu alespoň tímto způsobem. Prožíváme ne zrovna příjemné chvíle a já osobně, když mi není zrovna nejlíp, tak si pouštím jednu krásnou píseň, romantickou, zamilovanou, a vždycky mi zvedne náladu, i v těch nejhorších chvílích. Tak já vám ji zkusím zaspívat. Uvidíme. Třeba zvedne náladu i vám. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark secret night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands. I hear babies crying, I watch them grow. They I learn much more than I'll never know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Co říct na závěr, přátelé? V těchto těžkých dnech zkusme z této nepříjemné situace vytěžit aspoň něco. Zkusme z této situace vytěžit lidskost. Zkusme být k sobě milejší. Zkusme být k sobě ohleduplnější a myslím si, že tak tu nemoc toho nepříjemného nepřítele porazíme co nejdřív a zase se co nejdřív uvidíme v našem překrásném divadle. Tímto vás zdravím a přeji vám nashledanou v lepších časech. Váš Zdeněk Plech.